Dobrý den všem divákům, pěkný den. Vítám vás u mého dalšího videa, již třetího videa ze série Quick Info a dnes nás tady čeká Ford F-150. Takže tady se hnedka vidíme obrázky, možná už jste si asi všimli, že jde o velký pick-up. Utáhne opravdu i hodně těžký náklad, tady vidíme, že táhne nějakou loď, jachtu nebo něco takového. Tady máme zase na úvod tři informace. Celkem 35 milionů aut bylo vyrobeno. Vdělá se od roku 1941, tuším. A za tu dobu se vlastně celé té série F vyrobilo 35 milionů aut. Takže to je fakt opravdu hodně. Informace číslo 2. Je to velký pick-up, to jste si asi všimli, k tomu nemám co dodat. Mimochodem, typ karoserie pick-up, to jako pro úplné nováčky, kdo to neví, je, že pick-up to je většinou hodně velké auto a tady vzadu, když se kouknete, tak tady vzadu má takhle korbu, jo. Akorát nevýhodou těch pick-upů je, že zastavíte někde na křižovatce a když tam máte něco položeného, tak potichu se připíží zloděj a sebere vám to, takže z tohohle hlediska to není úplně šikovné, ale samozřejmě se prodávají i krytky na tu korbu, jo, takže samozřejmě se to dá vyřešit. Takže ano, velký pick-up. Nedávno, v roce 2020, byla velká modernizace, tedy minulý rok, takže hodně se to změnilo, já vám pak ukážu obrázky. Tak tady vidíme, že Ford F-650, to je vlastně je tak série F těch Fordů, ať je Ford F-150, pak 200, 300, já teď nevím, jaký mají modely a největší z nich je právě ten Ford F-650. A to, když už se na to kouknete, tak je opravdu hodně velké auto, tady u toho někdo stojí, tak to bych měl asi rozmazat obličej. Takže fakt hodně velké auto, to už je fakt monstrum. Ford F-650 patří i v Americe k těm větším autům. V Americe jsou zvyklí, že jsou obří auta, takže i tam to berou jako velký auto. Velké auto, mluvíme spisovně. Tady máme tu verzi před faceliftem a to je verze Raptor. To je vlastně taková extrémnější verze, taková ne jako sportovnější, ale taková ještě víc do terénu a s ještě výkonnějším motorem, ano, takhle bych to měl říct. Ta se hodí do terénu ještě víc, takže tady, když si to srovnáme, tak tenhle ten má, jako liší se to pár věcmi, zepředu je to přepracované, to auto zepředu, a jinak je to dost podobné, ta verze po té modernizaci v roce 2020, vidíte, má to, už to má normální jako světla, předtím to měl takhle zahnuté, hodně tvarované. Jako vypadalo to hezky, ale ta nová verze taky vypadá dobře. Tady máme vnitřek a ve vnitřku vidíme typická Amerika, masivní tady přístrojový štít, bitelná palubní deska, jako hodně plastová, ale to hold, to jsme si říkali u Fordu Mustang. Tady vidíme u verze Raptor, tady, že vidíme střed volantu. To je dobrý, že když se třeba jako díváte, chcete spíš dívat na cestu, tak prostě vidíte, kde máte ten střed toho volantu, takže jako je to docela dobrý, prostě kdy jedete rovně, jo. No, ježiši, to jsme to dneska vzali až moc rychle. No a co k tomu ještě dodat, ta sportovní verze Raptor, to je fakt sporták. Dělá se to i s motorem V8, jako ten Mustang, který jsme tu měli v Quick Info minule. Se stejným motorem, ano, akorát tohle je velký pick-up. Tohle se musí dělat ještě s nějakým hodně větším motorem, aby to vůbec jelo, tohle auto. A to si myslím, že by nám pro dnešek stačilo. Minulý díl byl zase až moc dlouhý. Já to prostě neumím nikdy načasovat, aby to bylo tak akorát. Ale to vám snad nevadí. Doufám, že se vám to teda líbilo. Sleduj mě na YouTube. Budu rád za všechny lajky, odběry, úplně všechno. Moc mě to těší, jsem za to strašně rád. Příště Bugatti Veyron. No, tak to se máme na co těšit. Jak říkám, natáčím to v roce 2020. Auta nejsou nuda, to už asi všichni víme. A já vám přeji krásný den, mějte se hezky,
pevné zdraví a nashledanou někdy u dalšího videa.